Když nejde o život, tak jde o nic. Ty vole. Ňam. Ostrava, hranolky, auta. Olej. Brambory. Ňam, ňam. Že jsem bohatý. Všechno jenom hra. Protože vlastně, když nejde o život, tak jde o nic. Když jsem vymyslel hranolky na doma, tohleto jaro. Eura, dolary a gruzinské peníze. Protože jsem byl teďka týden v Gruzii. Dvakrát za měsíc. Ty vole. Auto. Budu do ostřikovačů. Super, stříká parádně. AirPody, protože nemají dráty. Telefon, protože tam je úplně celý svět. iPod, Jetsurf a zapalovač. Protože mám rád hudbu, mohl bych kroužit na Jetsurfu kolem ostrova a zapalovačem bych si udělal oheň. Jaké kartičky, jaké bodíky? Supreme režisérská židle, anebo pocvícená Monalisa z kolekce Virgil Abloh a IKEA. Anebo Supreme čínské hůlky. Anebo Supreme cihla. Supreme čínské hůlky. Já nevím, třeba zbraně, aby se lidi vrátili k takým těm starým dobrým řecko-římským zápasům. Brambora, protože z brambor jsou super hranolky. Asi zubařská vrtačka, protože mi to nahání hrůzu. Sportovní auto s 8-válcovým motorem. S autem, které má 8-válcový motor. Protože je to odkaz na moje studia v Nizozemí. Protože když jsem byl 3 roky v Holandsku, tak jsem pořád jedl hranolky a bylo to super. A pak když jsem se vrátil, tak jsem zjistil, že lidi tady mají taky rádi hranolky, ale že je nikdo moc nedělá. Tak jsem se do toho pustil. Těžko spočítat. Jednoznačně nejlepší odrůda je Agrie, následované Innovatorem a Challengerem. To jsou brambory vhodné na hranolky, mají nízký podíl škrobu a vody a vysoký podíl sušeniny, takže se z nich dělají dobré hranolky. Na našich 15 poboček. A moje rodina. Asi jo, já to tam mám fakt rád, to je takový náš hud. Mít 20 poboček. Že jsem to já? Že jsem to já. Ňam. Má ho babička ve sklepě. Leží tam. A pokud uděláme muzeum hranolek, tak tam bude. A budou tam taky ty čínské fritézy, co jsme koupili na za 7 500. A usmažili jsme na nich tuny a tuny a tuny brambor. Měl jsem více přátel, a více koníčku, více volného času a méně radosti. Všude. Schovaný někde v horách. Dát svůj produkt otestovat lidem a ne svým kamarádům a dostat upřímnou zpětnou vazbu a zeptat se na fundamentální otázku, ne jestli to chcou, ale jestli by za to byli ochotni zaplatit. 3/5 palce. Kupte si 8-válec, než je přestanu vyrábět. Díky, že jste se koukali. Pokud se vám to líbilo, dejte odběr Heurece, dejte odběr Fancy Fries, můžete i mě. A mějte si krásně. A nakupujte online. A choďte na hranolky.